Ahojte, já vás vítám u další kapitoly Madison. Dneska se podíváme na další záhadu. John? John? This is the fourth time I've tried to call you. To je poštý, co se snažím dovolat. Tady je Tomáš. Jsem se konečně dostal k těm informacím, které jsi chtěl, a pravda je, trošku se bojím o tvoji rodinu. Haunted as a result of their thievery and dishonesty. They used to steal jewelry from ancient dynasties as to avoid performing the sacrifice directly for themselves with their own sentimental objects. They bought the sacrifice with the emotions of others. But this perverse being is trying to go beyond even that. We are speaking of an ancient ritual, of which very little is known. Seven sacrifices, seven mutilations. Seven? I believe we are facing a body exchange type of ritual. Madison Hale was trying to complete such a ritual before she was murdered, and now she is forcing your child to finish it for her. She is trying to steal your son's body. Body exchange? Call me ritual? As soon as you get this message. Is that what she's after? Já jsem se ještě chtěla, než se podíváme dál, tak jsem se chtěla ještě, já si totiž vůbec nejsem jistá, jestli jsme si přehrávali tu druhou pásku. Becoming possessed by a wicked entity is signified by a loss of control over the body, mind and the soul. However, that is often not enough for the entity. It hungers for more. Things get much worse for the host. In these cases, possession is just the first step of the demon's plan. It is said there are those that return to our world seeking to resolve unfinished matters from their mortal lives. Unfinished victims matters? Of these wicked possessions are subjected to a departure. No, to jsme neposlouchali ještě. An astral transportation. For lack of a better word. An astral what? These malicious beings force their hosts to live moments that shouldn't be possible in a different place and time, perhaps even in a different dimension altogether. It's madness. It's unclear whether these transportations occur inside the mind or if the host is physically taken to some alternative reality. Alternative reality? Alternativní realita. Tak. Úplně standardně po vyslechnutí teda tady toho záznamu nebudete vědět, co máte dělat, protože Luka nemá žádný obrázek v deníku a vy jste teďka ztracený, všechno je všude zamčený. Ale figl je v tom, že když se podíváte tady na ty šváby, o kterých jsem si myslela, proto jsem to přestala překládat ústně, že mi něco leze po monitoru, až takhle reálný to je. Tady se podíváte na jejich směr, kam lezou. Tak vás chtějí zase v babi a dědově ložnici. A to konkrétně sem. Tady máme klíček. Basement. Takže zase půjdeme do červených dveří. Myslím si, že něco je pod tím prknem. A právě tohle je prostor pro páčidlo. Takže jdeme do sklepa. Tam určitě nějaký páčidlo bude.
Nebojte, je to prostě normální místo. páčidlo je ve sklepě. What the hell is this place? Skutečně jste mi věřili, že to je normální místnost. Vítejte v pekle. Páčidlo je ve sklepě, páčidlo je ve sklepě, páčidlo je ve sklepě. A že jdeme hledat páčidlo. A když teda už asi po třetí nebo po druhý se zatřese takhle ta obrovská obrazovka, tak si vezmeme páčidlo, který se vám objeví. No, teď to tady budeme muset ještě vydržet, no. Tip je v tom, že jste pořád museli klepat do té žárovčičky a prostě zkoušet a být trpělivý, co a jak a proč. Teďka tady máme zase šváby a spoustu fotek a naší kámošku. Takže co byste čekali, že se stane? Taky strašně otravný, že prostě děláte furt jedno a to samý dokola několikrát. Proč? Stačí to vyfotit dvakrát. Možná asi jenom kvůli tomu prostě efektu, že tam na vás najednou něco vyskočí, no, že se jakoby nudíte, nic se neděje a najednou bav. To je jediný, co mě napadá. To jinak všechno prohnilý fotky. Vidíte, že i když vidíte jednu sochu, tak po tom vyfocení vidíte, že jich tam je mnohem víc. A my jsme to teda přečkali tím, že jsme se koukali na fotky, ale tam už prostě nic neděláte. Tam už prostě jenom čekáte, kdy vás to teda vrátí zpátky do baráku. No a teďka ta žena. A neukázala se na těch fotkách. Nějak ty fotky hořely. Nebo hoří, každý, když ji vyfotíme. Samozřejmě, protože to je démon, ty hrubko. No. A vzhledem k tomu, že teda máme páčidlo, tak víme o dvou místech, kde to páčidlo můžeme rovnou použít. Takže jdeme do té ložnice babi s dědou. Použijeme krouba. Is this the ring she mentioned in her diary? To je ten prstýnek, o kterým se zmiňovala ve svém deníku. Mimochodem, já jsem to v tom. O bože, moje oči. Moje oči hoří.
God. Bože, já potřebuju se dostat tady z toho strašného domu. Open, jde na opoj. Dobře. Takže. Co to asi je? Může to být oko? Může to být nosní dírka? Má to být snad pusa? Uvidíme. Chtěla jsem vám říct, že jsem to v tom díle vystřihla, ale samozřejmě, když si tady tu ložnici projdete, tak právě v téhle skříni najdete ty snímky, které si pak teda pouštíte. A tady najdete ten deník, ve kterém ona píše, ta babička, nějaké věci. A tady samozřejmě nějaké léky na ty oči, ale není to nic, co by bylo nějak důležitý v tom příběhu. Je, to jsem to vystřihla. A máme prstýnek. Hned další místo, kde to páčidlo bylo potřeba, tak je přece na té půdě. Pokud to najdeš, neposlouchej to. OK, tak se podle toho zařídíme. Tady v kuchyni taky nemáme co. Takže jediné místo, kde by se mohlo něco změnit, jak je zvykem té hry, tak je tahle první část. A vzhledem k tomu, že jsme obdrželi zase nějaký věci, tak zřejmě je v tuhle chvíli budeme potřebovat. Where did these come from? Odkud se to tady vzalo? Tady je nějaký klíč. Ano, bude od těch dveří. A body exchange ritual. I need to put an end to this. Výměna těl nebo rituál výměny těl. Objekt nebo předmět, pardon, který má nějakou sentimentální hodnotu. Prstýnek, že jsme našli. 7 obětí. V tomhle případě už víme, proč ona rozčtvrcovala ta těla. 2 těla, návštěvník a hostující. A lidský prach. Takže tady na ty sochy umístíte ty věci, které jsme v poslední době našli. A to je právě ta lebka. Potom samozřejmě umístíme prstýnek. Věci, co mají sentimentální hodnotu. Teďka nezapomínáme na to, že máme ten klíč. This is from grandma's diary. Tohle je z babičina deníku. Nenávidím, když Albert tráví noci pracováním. Jednou se setmí a je to jako, když se svět obrátí vzhůru nohama. Jsou tady strašidelné zvuky v tomhle baráku a barák. Já vím, že můj zrak se stále horší a horší, ale včera jsem se ztratila ve svém vlastním domě. A ne kvůli tomu, že špatně vidím,
pokoje se pohybujou. Nemohla jsem vůbec najít naši vlastní ložnici. Nejsme tady v bezpečí. Už ne. Ne s tím, co žije vedle nás. Albert je na mě naštvaný za všechny ty svíčky, který dávám všude po baráku, ale z nějakého důvodu mám pocit, že nás chrání. OK. There must be something useful here. Tady musí být něco užitečného. Super. A je před náma teda další. No a jestli si pamatujete, tak jsme našli něco dost zrezivělýho, co neumíme otevřít. These must be Madison's victims. Tohle musí být oběti Madisonové. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Nezapomeňte si tady vzít tyhle štípačky, protože ty budou klíčový k dalšímu progresu ve hře. Tak. Že i ty fotky použijeme samozřejmě k tomu. A protože nám tady chybí ještě čtvrtá věc, tak... Když jsme počítali ty těla, nebo spíš oddělené části těl, tak jich pořád nebylo 7 a nezapomínejte na to, že jsme si hned na začátku hry tady ukládali naše vlastní fotky, kde jsme vlastně viděli minimálně 2 těla, že jo? Naší mámu a naší ségru. Takže to umístíme právě se. V tuhle chvíli máme teda 4 4 ty předměty. Kdo se nám ozývá z této místnosti? My ale pořád neznáme kód, takže pořád. Takže to bude v podstatě naše další mise, ale na to se podíváme v dalším díle. Mějte se. Čau.